Strana 23, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte obsah mnoho úhelníků. Tak úloha A. Vidím tady čtyřúhelník, který je narýsován na tečkovaném papíře, takže já se přesvědčím, jestli mají tečky mhm, vzdálenost 1 cm. Výborně. Takže v tom případě já vím, že tady... Ten čtverec má obsah 1 cm čtverečný, jako i tenhle ten, takže dohromady 2 cm čtverečné. Tak, tady, kolika úhelník to je? 1, 2, 3, 4, 5 úhelník. Mhm, takže tenhle ten 5 úhelník, počítám jeho obsah. Tak tady je to jasné. 1, 2 a tyhle dvě půlky, 3. Mám to dobře? Mám. Jdeme pokračovat dál. Tak, tady. Chvíli počká úlohu C sami. 1, 2, 3, 4. Obsah tohoto mnohouhelníku je 4 cm čtverečné. A tady? Mhm, tady si musíte takhle pomoct. Tak, 1, 2, 3 a 2 půlky dohromady. 4 cm čtverečné. Je to tak? Je to tak. Fajn, hezké cvičení.